Ahoj, já jsem Martina Bacíková z INEVU a mám pro vás 5 rad na to, jak se postarat o své osobní finance. První, věnujte se jim, i když to je občas nepříjemné. Druhá, automatizujte své osobní finance. Třetí, vytvořte si finanční rezervu. Čtvrtá, investujte. Pátá, pokud jste podnikatel, oddělte svoje osobní finance od financí firmy.